Holíšova, vážení občané, dovolte mi, abych vás přivítala na zasedání zastupitelstva města Holíšova. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno v souladu s paragrafem 92 odstavce 1 zákona číslo 128/2000 Sbírky o obcích obecních zřízení v platném znění zákon o obcích. Informace podle paragrafu 93 odstavec 1 zákona o obcích byla na úřední desce Městského úřadu Holíšov zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dní, a to je od 2.12.2024. Současně byla zveřejněna na elektronické úřední desce. Dále konstatuji, že zasedání zastupitelstva města Holíšova je v souladu s článkem 5 odstavce 6 jednacího řádu zastupitelstva města Holíšova ze dne 24.6.2024 nahráváno a záznam je pořizován pro potřeby zpracování zápisu, uchováván pro účely rozhodování námitek proti znění zápisu a ke zveřejnění na internetových stránkách. Podle prezenční listiny přítomných zastupitelů 9 z celkového počtu 15 členů zastupitelstva, takže zastupitelstvo je usnášení schopné podle paragrafu 92 odstavce 3 zákona o obcích. Dnešního jednání se omluvili tito členové: Libor Šrefel, Helena Marková, Daniela Leváková, Karel Štajdl, Filip Sladký. Dále se omlouvá pan Valeš z důvodu nemoci a pan Hulín a paní Malárová z rodinných důvodů. Pan Lerch je na cestě, ten za chvíli dorazí. Takže přistoupím k bodu číslo 2. Volba návrhové komise, určení ověřovatelů zápisů a zapisovatelek. Takže podle článku 3 odstavce 8 jednacího řádu žádám jednotlivé členy zastupitelstva o návrhy na jmenování členů návrhové komise. Mám tady teda připravené nějaké členy, takže do návrhové komise bych vám navrhla pana Šefla, pana Hladíka a paní Valachovičovou. Jako ověřovatele zápisu bych navrhla paní Poslední a pana Lercha, který právě přišel, děkuji. A jako zapisovatelky vám navrhuji paní Růžkovou a paní Sušickou. Má někdo jiné návrhy? Není tomu tak, takže bychom dali hlasovat o předložených návrzích. Kdo je pro, aby v návrhové komisi byl pan Šefl, pan Hladík a paní Valachovičová? Všichni 10. Děkuji. Kdo je za ověřovatele zapisu, teda vám navrhuji pana Lercha a paní Poslední. Kdo je pro? Všichni, děkuji. A za zapisovatelky vám navrhuji paní Růžkovou a paní Sušickou. Kdo je pro? Také všichni 10. Děkuji. Členové návrhové komise, ověřovatele zápisu a zapisovatelky byli zvoleni. Dalším bodem je bod číslo 3, to je schválení programu. Pro dnešní zasedání zastupitelstva města Holíšova byl navržen tento program. Za prvé zahájení zasedání, za druhé volba návrhové komise, určení ověřovatelů zápisu a zapisovatelů, za třetí schválení programu, za čtvrté zpráva o činnosti Rady města Holíšova, za páté kontrola plnění usnesení z posledního zasedání, to je 4.11.2024, za šesté zápis 15. jednání finančního výboru ze dne 12.11.2024 a zápis 16. perolom jednání finančního výboru ze dne 29.11.2024. Za sedmé rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6. Za osmé rozpočet města Holíšova na rok 2025. Za deváté střednědobý výhled rozpočtu města Holíšova na období 2026 až 2027. Za desáté návrh zadání změny číslo 4 územního plánu města Holíšova. Za 11. koupě pozemků parcelní číslo 993 1018 1020/7 a 1082 v katastrálním území Holíšov, Beranová Dědová. Za 12. plán schůzí Rady města Holíšova a zasedání zastupitelstva města Holíšova na první polovinu roku 2025. Za 13. diskuze, za 14. závěr. Před hlasováním se ptám členů zastupitelstva města Holíšova, má-li někdo ještě další návrh či připomínku? Není tomu tak, tak dávám hlasovat o programu dnešního jednání. Kdo je pro? Všichni, děkuji. Program zasedání byl schválen a dnešní jednání se jim bude řídit.
Bodem číslo 4 je zpráva o činnosti Rady města Holíšova. Zprávu o činnosti Rady města Holíšova za uplynulé období vám přednese místostarostka Hana Balachovičová. Krásný podvečer, vážené členky a vážení členové zastupitelstva města Holíšova, vážení spoluobčané. Dovolte mi seznámit vás v krátkosti s činností Rady města Holíšova. Seznámím vás pouze s body, které považuji za nejdůležitější, a Rada města je projednala v období od 14. listopadu 2024 do 1. prosince 2024. Rada města Holíšova schválila následující smlouvu. Smlouvu o poskytnutí účelové dotace z rozpočtu Plzeňského kraje číslo 49 93 20 24 mezi smluvními stranami Plzeňský kraj se sídlem Plzeň Jižní Předměstí Škroupova 1760/18 a město Holíšov, kdy předmětem smlouvy je poskytnutí účelové dotace ve výši 200 000 korun určené na projekt realizace výstavních prostor pro stálou expozici vah a závaží v Domě dějin Holíšovska. Za to velmi děkujeme i panu Dolejšovi. Příkazní smlouvu mezi smluvními stranami město Holíšov a fyzická osoba podnikající jako baštář se sídlem Postřekov, Mlýnec 32, kdy předmětem smlouvy je výkon inženýrské činnosti nad stavbou nástavba mateřské školy v Luční ulici Holíšov. Smlouva bude uzavřena na dobu určitou, a to od data jejího podpisu smluvními stranami do dne odstranění vad a nedodělku stavby jejím zhotovitelem. Cena prací činí 180 000 korun. Dále Rada schválila cenu vodného pro město Holíšov na rok 2025 ve výši 50 korun 60 haléřů bez DPH, to je 56 korun 67 haléřů včetně DPH, a stočné pro město Holíšov na rok 2025 ve výši 45 korun 01 haléřů bez DPH, to je 50 korun 41 haléřů včetně DPH. Děkuji za pozornost. Děkuji paní Balachovičové a přistoupíme k bodu číslo 5, to je kontrola plnění usnesení z posledního zasedání 4.11.2024. Kontrolu plnění usnesení minulého zasedání zastupitelstva města Holíšova, které se konalo dne 4.11.2024, provede v souladu s paragrafem 119 odstavce 3 písmeno C zákona o obcích předseda kontrolního výboru zastupitelstva města Holíšova Jan Sendelín. Tak, dobrý podvečer i za mě všem. Jak říkala paní starostka, kontrola plnění usnesení 220. zasedání zastupitelstva města Holíšova, které se konalo 4.11.2024. A byla to tato usnesení. Usnesení zastupitelstva číslo 223. Zastupitelstvo města Holíšova v souladu s paragrafem 85 odstavec B zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění schvaluje poskytnutí peněžitého daru ve výši 250 000 korun obci Česká Ves, IČ 0063 60 37 se sídlem Česká Ves, Janského 341 na opravu a opravu majetku ve vlastnictví obce Česká Ves. Schvaluje darovací smlouvu, která bude uzavřena mezi smluvními stranami město Holíšov jako dárce a obec Česká Ves se sídlem Česká Ves Janského 341 jako obdarovaný podle předloženého návrhu. Předmětem tohoto daru je finanční částka ve výši 250 000 korun, kterou se obdarovaný zavazuje použít výhradně na opravu a obnovu majetku ve vlastnictví obdarovaného zničeného povodněmi. Tato darovací smlouva byla podepsána dne 12.11.2024 a finanční prostředky byly odeslány dne 15.11.2024. Dalším usnesením je usnesení zastupitelstva číslo 224. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje prodej bytu číslo 14 příslušenstvím na adrese Holíšov pod Makovým vrchem 527 paní Marii Procházkové bytem Holíšov pod Makovým vrchem 527 za cenu 954 100 korun.
Kupující dále hradí poměrnou část ceny za vyhotovení prohlášení vlastníka budovy ve výši 1000 korun. Tato kupní smlouva byla podepsána 28.11.2024. Dalším usnesením zastupitelstva je usnesení číslo 228. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje smlouvu o výpůjčce nemovité věci číslo UZSVM/P/126381/2024 HMSU, která bude uzavřena mezi smluvními stranami Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových IČO 69797 7111 se sídlem Praha 2 Nové Město, Rašinovo nábřeží 390/42 jako půjčitel a město Holíšov jako vypůjčitel podle předloženého návrhu. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových je vlastníkem pozemku parcel číslo 143 o výměře 579 m2 v katastrálním území Holíšov. Tento pozemek se nachází u vjezdu na fotbalový stadion ve městě Holíšově a z části slouží jako parkoviště při sportovních utkáních. Předmětem smlouvy je skutečnost, že půjčitel přenechává k bezplatnému užívání výše uvedenou nemovitou věc vypůjčiteli za účelem zachování sportoviště a sportovního vyžití v obci. Tato smlouva bude uzavřena na smlouvu určitou a to od 15.11.2024 do 31.12.2028. Tato smlouva byla podepsána městem Holíšovo a odeslána Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Posledním usnesením, které vám dnes přednesu, je usnesení zastupitelstva města Holíšova číslo 229. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje prodej pozemku parcel číslo 575/60 o výměře 700 m2 a parcel číslo 1608 o výměře 277 m2 vše v katastrálním území Holíšov, které jsou zapsané na listu vlastnictví číslo 1 u katastrálního úřadu Plzeňský kraj, katastrální pracoviště Domažlice, manželům Zdeňku Lukášovi, bytem Holíšov, Belgická 759 a inženýrce Michaele Lukášové, bytem Plzeň, UJAM 19 za cenu 500 korun za metr čtvereční. Oprávněné náklady s prodejem pozemku a sepsáním kupní smlouvy bude hradit strana kupující. Tato kupní smlouva byla podepsána dne 22.11.2024. Ostatní usnesení byla splněna nebo jsou plněna průběžně a nevyplynou z nich žádné další úkoly. Tak ode mě vše. Děkuji panu Sendelínovi a přestoupíme k bodu číslo 6, což je zápis 15. jednání finančního výboru ze dne 12.11.2024 a zápis 16. perolom jednání finančního výboru ze dne 29.11.2024. Tento bod vám přednese předseda finančního výboru zastupitelstva města Holíšova, pan Špíler. Dobrý podvečer, vážení občané města Holíšova, vážení zastupitelé. Zápis finančního výboru z 15. jednání ze dne 12. listopadu 2024, který proběhl za fyzické účasti 4 členů a za finanční odbor tam byla paní Helena Malárová, vedoucí finančního odboru. Omluven byl David Dopirák, který své stanovisko ale zaslal elektronicky. Program jednání byl následující: rozpočet města Holíšova na rok 2025 a střednědobý výhled rozpočtu města Holíšova na období 2026 až 2027. Finanční výbor na svém jednání, které tedy proběhlo 12.11.2024, projednal návrh rozpočtu města Holíšova na rok 2025 v oblasti příjmů, výdajů a financování. Dále pak projednal i další bod tohoto jednání střednědobý výhled rozpočtu města Holíšova na období 2026-2027. Předložený návrh rozpočtu města na rok 2025 byl po projednání odsouhlasen 4 členy finančního výboru. Pan Kamil František Šefl se zdržel a David Dopirák zaslal své souhlasné stanovisko elektronicky. Po projednání dalšího bodu střednědobého výhledu rozpočtu města Holíšova na období 2026-2027 proběhlo hlasování jednohlasně a bylo přijato všemi 5 členy finančního výboru. I v tomto případě
zaslal své souhlasné stanovisko elektronicky pan David Dopirák. Finanční výbor tedy doporučuje přijmout jak navrhovaný rozpočet města Holíšova na rok 2025, tak i střednědobý výhled rozpočtu města Holíšova na období 2026-2027 na nejbližším zasedání zastupitelstva města Holíšova. A přílohou samozřejmě tohoto zápisu jsou jak rozpočet města Holíšova na rok 2025, tak i střednědobý výhled rozpočtu na období 26-27. Tak to byl prvního jednání v listopadu a v druhém listopadovém jednání, které se konalo formou per rollam, protože více času nějak na tento výbor, aby jsme se sešli, nebylo. Tohoto se zúčastnili v podstatě všichni členové výboru. Program jednání byl následující: rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6. A zde teda finanční výbor na svém jednání, které tedy proběhlo, jak jsem říkal, formou per rollam a bylo ukončeno 29. listopadu 2024 v 10 hodin, projednal návrh rozpočtového opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6 v oblasti příjmů a výdajů. Předložený návrh byl po projednání odsouhlasen 4 členy finančního výboru, 1 člen Kamil František Šefl se zdržel. Finanční výbor tedy na základě většinového souhlasu doporučuje přijmout navrhované rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6 na nejbližším zasedání zastupitelstva města Holíšova. Přílohou tohoto zápisu je rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6. Tyto přílohy samozřejmě budeme mít samostatně v dalším programu zastupitelstva podrobně. Děkuji panu Špilerovi a otevírám k tomuto bodu diskuzi. Nikdo se nehlásí, tak dávám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje za A. Zápis 15. jednání finančního výboru ze dne 12.11.2024 podle předloženého návrhu. Na programu jednání byl návrh rozpočtu města Holíšova na rok 2025 a návrh střednědobého výhledu rozpočtu města Holíšova na období 2026 až 2027. Za B. Zápis 16. per rollam jednání finančního výboru ze dne 29.11.2024 podle předloženého návrhu. Na programu jednání bylo rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6. Kdo je pro? Všichni 10, děkuji. Navržené usnesení bylo schváleno. Bodem číslo 7 je rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6. Tento bod vám přednesu já, jak už jsem říkala, paní Malárová je z rodinných důvodů nepřítomná. Takže rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6. Takže z příjmu to máme obecné příjmy a výdaje z finančních operací. Jedná se o příjmy z úroků z terminovaných vkladů 660 000 do příjmu. Takže celkem příjmy 660 000, výdajů celkem 660 000 a je to 21.15 úspora energie a obnovitelné zdroje na zpracování místní energetické koncepce. Je to rozdíl mezi dotací, kterou jsme dostali, a tou zakázkou, která teda nás stále teda navíc 160 000. 31.11 mateřské školy, tam je servis vzduchotechniky 30 000 korun, pak máme 37.22 sběr a svoz komunálních odpadů, je to svoz komunálních odpadů od občanů a svoz odpadů z odpadkových košů, tam jsme musí navýšit do 200 000 korun. 37.25 využívání a zneškodňování komunálních odpadů, je to svoz separované odpadů 100 000 korun navýšení. 37.23 sběr a svoz ostatních odpadů jiných nebo nebezpečných a komunálních, je to likvidace odpadů ze sběrného dvora 150 000 navýšení a 33.49 ostatní záležitosti sdělovacích prostředků, je to tisk holíšovského zpravodaje, tam je navýšení 20 000 korun. Takže to k rozpočtovému opatření. Takže otevírám k tomuto bodu diskuzi. Pan Šefl. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji za slovo. Jenom jsem se chtěl zeptat, jestli by mě bylo možné vysvětlit, proč došlo k tomu navýšení. Kterému? No tak například, co se týče těch komunálních odpadů. Komunální odpady
Domníváme se, vždycky, když se plánuje rozpočet, tak nikdy nikdo neví, kolik jich odpadů bude. Navýšil se mírně poplatek za svoz komunálního odpadu a lidé začali více i separovat odpad a i to se navýšily nějaké odpady, ale prostě děvčata ve finanční účtárně to spočítali a je to odhad, kolik by ještě tak jsme mohli spotřebovat těch peněz na svoz těch odpadů. Dobře, a u toho Holišovského zpravodaje? U Holišovského zpravodaje navýšení došlo z důvodu, že všechny obce mají svůj roznos v místech a jsou to na dohodu. A dohodáři mají teď ten režim, že se jim musí platit i dovolené, takže to je nárůst se vznikem s tím mzdových nákladů na ty, co to roznáší. No, dobře, děkuji. Ještě někdo do diskuze? Nikdo se nehlásí, takže dávám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2024 číslo 6 podle předloženého návrhu. Kdo je pro? Všichni 10. Navržené usnesení bylo schváleno. Dalším bodem je bod číslo 8, což je rozpočet města Holíšova na rok 2025. Opět vám ho přednesu osobně. Vzhledem k tomu, že všichni zastupitelé dostali v příloze podrobný rozpočet, přečtu návrh rozpočtu ve zkrácené formě. Takže navrhujeme v příjmech daňové příjmy 119 milionů 793 tisíc, nedaňové příjmy 21 milionů 914 742, kapitálové příjmy 3 miliony, přijaté transfery 18 milionů 886 883, což je celkem v příjmech 163 milionů 596 625. Ve výdajích to máme běžné výdaje 144 milionů 254 820, v kapitálových výdajech 86 milionů 694 tisíc, to je dohromady výdaje 230 milionů 948 820. To znamená, že saldo rozpočtu příjmy minus výdaje je minus 67 milionů 352 195. To doplníme s financováním tou samou částkou 67 milionů 352 195. Teď mi dovolte, abych vám přečetla ty nejvýznamnější příjmy, výdaje a příspěvky po příspěvkové organizace. Takže nejvýznamnějším příjmem je příjem dotace z MŠMT na vybavení přístavby základní školy v hodnotě 13 milionů 28 503 a mezi nejvýznamnější výdaje tedy máme vybavení přístavby základní školy 30 milionů korun, realizace oprav Sadové ulice 8 milionů 80 tisíc korun, oprava Luční ulice, druhá etapa, 14 milionů 680 tisíc korun, oprava mostu politických vězňů, 7 milionů 900 tisíc korun, oprava náměstí 5. května, 3 miliony 500 tisíc korun, propojení cyklostezky CT3 Holíšov 100, 7 milionů 216 tisíc korun, odstranění stavby a stavební úpravy vojenská rozhledna na tankodromu, 3 miliony 742 tisíc korun, rekonstrukce kotelny základní umělecké školy 1 400 000 korun. Co se týče příspěvků pro příspěvkové organizace, tak mateřská škola dostane 7 milionů 492 tisíc korun, základní škola 8 milionů 304 tisíc korun, základní umělecká škola 910 tisíc korun a městské kulturní středisko 6 milionů 581 tisíc korun. Tak to je ve stručnosti návrh rozpočtu. Teď bych poprosila zastupitele, kteří mají dotazy, tak ať se ptají. Tak pan Šefl? Děkuji za slovo. Mám několik dotazů. První dotaz je tady rozpočtové příjmy. Příjem z daně z příjmu fyzických osob placené plátci. Rok 2024 je 15 milionů 500 a návrh rozpočtu na rok 2025 je 21 milionů. Tak se chci zeptat, jako čemu vděčíme za takový nárůst?
Paní Malárová se svým kolektivem se v RUDu, co byly vypsané příspěvky, které jsou od státu, tak už tam jsou přehledy, kolik máme nárok dostat, takže podle toho to tady namodulovali. Jo, paní Valeřovičová? Rozpočtové určení daní počítá s nárůstem platů v celé republice. A jestliže narůstá plat v celé republice, tak by měly narůst i ty daně. To je vlastně vypočteno z toho nárůstu těch platů. Je to samozřejmě zase odhad a výhled. Nejsou to přesná čísla, proto potom děláme změny rozpočtu. Tomu rozumím, ale to je vlastně 25%, mi přijde jako trošku moc. Kamile, je to odhad. Jo. Dobře. Potom se chci zeptat tady, co se týče těch příjmů z technických her. Máme tady vlastně na rok 2024 8 milionů, tím, že dojde k přerozdělení těch výtěžků mezi všechny obce, tak na rok 2025 plánujeme teda jenom 2 miliony, který bychom dostali i v případě, že bychom tady neměli žádný herny, tak se chci zeptat, jestli se neuvažuje o tom, že bychom, a je to v podstatě návrh, že bychom jaksi vyhláškou přijali zákaz provozování podobných her na území města Holíšova. Tak můžeme se o tom pobavit o vyhlášce, ale zatím jsme o tom neuvažovali. Dobře. Pan Pytlík? Děkuji za slovo, hezký dobrý večer. Já bych jenom chtěl vědět, kde potom ty 2,5 miliony korun vezmeme, když se o tom budeme bavit. Děkuji. No tak ty předpokládám dostaneme tak jako tak, že? Tak to nebudou 2,5 milionu, ale bude to výrazně méně. Potom se chci zeptat, když jsem si spočítal příjmy za prodej dřeva a vlastně výdaje, které jsou s tím spojený, tak tam je rozdíl 700 000. Tak jako jestli to je dobře takhle. Já poprosím pana Špilera. No, ještě jednou prosím tě, Kamile, protože jako příjem a my máme příjem naplánovaný na tu částku 1 803 500 korun. 3200 to je, nebo 3,5 tisíce to je za pronájem honitby, jak jsem předpokládal. Tady je to z pronájmu pachtu pozemku, takže to je za pronájem honitby. No, to je v pořádku. No, takže za prodej dřeva je 1 800 000, ale když se podívám na výdaje, tak na těžbu dřeva a pěstební činnost plus lesní hospodář, tak jsou výdaje 2 500 000. No, takže tam je rozdíl 700 000, tak jako jestli to je takhle dobře. No tam je mzda i za toho lesního hospodáře a vlastně lesníka, kterou v jedné osobě vykonává pan Fichtl, tak to tam vlastně teďko je v tom také, ale to vyjde potom na konci roku, to je zase nějaký odhad. Máme tam spočítáno, co bychom chtěli dělat, co bychom chtěli prodávat. My nechceme drancovat ty lesy, to za A teda, a za B ještě potom řešíme během toho roku různé dotace a teďko samozřejmě nevím úplně, jak vychází tento rok, ale určitě budeme v kladných číslech tento rok a předpokládáme, že i příští rok bude v kladných číslech. Teď jsem zrovna s panem Fichtlem podala druhou žádost na krajský úřad, co se týče lesů. Teďko to máme požádáno o 329 000 korun a minulá, myslím, že 240 000 korun a obě finanční částky by měly přijít na jaře, ale nikdo ještě není schopen říct, kdy to bude, ale tady ty peníze máme potvrzeny, že jsou v pořádku a ty peníze by měly přijít. Jestli ještě to doplním, tam je problém v tom, že ty dotace skutečně nám chodí skoro vždycky jakoby následující rok.
že se to tam blbě prolíná trochu. Jo, ale v tom my neovlivňujeme. My ovlivňujeme jenom to, jestli to podáme dobře a zatím to podáváme dobře, ty dotace a dostáváme je, to je důležitý. Dobře, děkuji. Další moje otázka, jestli bych mohl dostat nějaké podrobnější informace týkající se pronájmu elektromobilu nebo elektromobilů. Je tam 600 000. My jsme byli jsme osloveni společností PeopleCar. Byli jsme na představení v městě Touškově, kde tady ta služba už funguje. Je to půjčování elektromobilů pro potřeby městského úřadu a občanů. My bychom chtěli tady tu službu vyzkoušet i pro naše občany. Zajišťuje to komplet ta společnost. My musíme vybudovat teda wellbox, tu jednu dobíječku na ten elektromobil. Bude tam stát, bude jednat se o jedno auto, zkusíme zkušební provoz na 1 rok, s tím, že všechno se vlastně funguje přes aplikaci v mobilu, jak pojištění, všechno zajišťuje ta firma a občan si jenom zaregistruje do aplikace, jak to chce na hodinu a může si odjet s elektromobilem tady po okolí. Všechno prostě je v režii té společnosti. Dobře, no, tak jsem tak nějak jako takovouhle informaci jsem dostal na finančním výboru. Mě spíš zajímalo, jak to třeba bude, když já si ten automobil pronajmu, přijdu k němu a bude tam třeba nějaké poškození, nebo bude vybitá baterka, nebo kdo to bude zajišťovat, kdo se o to bude starat. Všechno zajišťuje ta společnost PeopleCar, když přijde někdo k autu. V té aplikaci jsou 4 body. Musíte nejdřív obejít auto, zkontrolovat, jestli je v pořádku, jestli není nabouraný, odkliknete, pak se vám auto odendáte nabíječku. Další bodem je, že vlezete, tím se odemkne auto, vejdete dovnitř a auto se nastartuje pomocí toho mobilu další jako bod. Jakmile se tam najde nějaká závoda, všechno zajišťuje ta společnost PeopleCar. Když auto přestane jet někde, tak oni zajišťují odtahovou službu, zajistí vám náhradní auto, odvezou vás zpátky na místo. Všechno je v tom, všechno zařizují prostě oni. Náš občan se nemusí o nic starat. Jaké zkušenosti s tím mají v tom městě Touškov? Právě, že mají velice dobrý, udělali nějaký zkušební provoz, já nevím, jestli to bylo 30 dní nebo 3 měsíce. 3 měsíce. Měli 3 měsíce a 2 auta a jedno si nechali na úřad. Nejdřív to měli uzavřenou skupinu 30 lidí, zkoušeli to a kdo se v tom autě už jednou svést, tak už si ho prostě půjčuje pořád. Takže je o to teď velký zájem a dali nějakou zaváděcí cenu a teď už tu cenu navyšují, aby z toho taky měli nějaký zisk. Pan Špiler? Já bych chtěl ještě doplnit, že tam se neplatí od kilometru, ale od hodiny, hodinová sazba je tam. A záleží teda na nás, jak stanovíme ten zkušební provoz, aby ty občané, hlavně v těch mrtvých jakoby dobách, kdy teda by si nepůjčovali to auto pro potřeby městského úřadu. A tak to je vlastně za tu hodinu se platí, není to od kilometru. A druhá věc, ta aplikace nelze ukončit, pokud nedáš do zásuvky, vlastně do nabíječky, vlastně to auto. Přijedeš a musíš ho napojit na tu nabíječku, jinak se ti neukončí aplikace. Dobrý, no tak děkuji za odpověď. Já jenom jsem se na to ptal, protože vím, že třeba v Plzni tam se s velkou pompou zaváděly elektrické koloběžky nebo odrážedla a ve finále ty stojany zrušily, protože prostě tam v tom byl nepořádek. Lidi to nevraceli, nedávali to do stojanů, nechávali to ležet, kde se, tak doufám, že tady v tomhle případě to nebude obdobný. Tam jsou tam GPSky v těch autech, takže oni ví, kde se pohybuješ, takže všechno, jak se jede, když jedou, můžu říct, že udělali i u nějakých mladíků, jakože někde vyjeli nějak hrozně rychle, takže
jim volali a prostě to nějak řešili. Fakt, jo. Dobře. Všechny pokuty potom, jako oni si to řeší, to přijde na ně, ale oni to řeší, když ví, kdo to řídil, tak to potom vyřeší s tím řidičem. Ještě teda paní Valachovičová? Ještě bych jenom chtěla říct i občanům, i zastupitelům, my jsme nejenom byli v Touškově se podívat, jak ta služba funguje, ale ta společnost už 2krát byla v Hulíšově, protože víme, že ta doba prostě jde strašně rychle dopředu a chceme vyzkoušet prostě něco nového a moderního. Nešli bychom do toho, pokud bychom tam viděli rizika, že nás to bude stát nějaké velké peníze, nebo že bude problém s tím, že se nabourá auto a pak budeme úplně bez auta. Prostě ta společnost nabízí takový servis každému přes chytrý telefon, že fakt se toho vůbec neobáváme. A doufáme, že naopak za rok budou občané říkat, pořiďte ještě jedno auto, my to opravdu využíváme. Děkuji. Dobře. Chci se zeptat, v rozpočtu jsem viděl částku 800 000 na lesopark. Za tu částku budeme mít co? Dobuduje se už započatý lesopark mezi sídlištěm PMV a sídlištěm nebo s lokalitou na terasách. Ty lidi, kteří tam si kupovali pozemky na terasách, tak už předem byli seznámení s tím, že se tam stavět nebude, tak že tam bude tak lesní cesta, tam budou tam vysázený, dosazdí se tam nějaký stromy, nějaká lavička a bude tam taková odpočinková zóna, aby oddělila ty dvě sídliště mezi sebou. Dobře, děkuji. Tady dál tu vidím programové vybavení. Je to položka 6171 850 000. To je za co? Nebo na co? Je to činnost místní správy. Tam pravděpodobně jsou poplatky a je tam naplánováno 500 000 na novou spisovou službu. Je. A ta nová spisová služba bude jaká? Bude to od společnosti ASECO Solutions. Aha. A měníme to proč? Měníme to, protože v současné době připravujeme změnu i ekonomických programů a protože ze společností Gordic je špatná spolupráce, nefunguje prostě jejich technická podpora a ty programy jsou zastaralý, nejsou propojený, nejsou intuitivní, takže jsme se rozhodli prostě. Jo, to mi rozumím. Zpracování dat a služby související s informačními a komunikačními technologiemi 1 450 000. To je co? 51,68. Položka. Je to ve výdajích. Ve výdajích činnost místní správy je 51,68. Zpracování dat a služby související s Infacom technologií. No to jsou veškeré poplatky, podle mě udržovací poplatky za programy, co máme cloudové úložiště od společnosti Aricoma a veškeré služby spojené s úřadem. Já se právě na to ptám, protože vlastně v roce 2024 tam nebylo nic, že? No, nevím, na jaký kapitole to bylo, ale vždycky jsou tyhle služby spojené se veškerým programovým vybavením. Dobře. Jak je tam nákup ostatních služeb, tak je 2 499 500 a teď je to 1 110 000, tak je to jenom rozdělení do dvou kapitol nad sebou. Tam je 1 450 000 a 1 110 000, to je dohromady tady to. Dobře. A pak tu vidím, že tu máme částku 30 000 pro seniory
A chci se zeptat, jestli se ještě něco jiného, protože tady z toho to není úplně zřejmé, jestli se ještě něco jiného dělá pro seniory. Tak pro seniory chystáme samozřejmě mnoho aktivit. Děláme pravidelně, už teď 3. rokem budeme mít Akademii 3. věku s panem Šikou. Je to velmi oblíbený pořad, který je vždy dopoledne od 10 hodin, je to zdarma a je to, musím říct, dobře navštěvovaný. A když máme setkání se seniory, to je další věc, kterou děláme v květnu, kdy se sejdeme se seniory na velkém sále, chodí zhruba tak 100-120 lidí a v loňském roce nás žádali, jestli můžeme pokračovat v téhleté Akademii 3. věku. Takže to je třeba teď jenom, co mi honem napadá, co jinak Kamele, přijď za mnou na úřad, mám tam pěkně seznam, co tam všechno máme pro seniory. Já jsem právě myslel, že i veřejnost bude chtít vědět, že? Veřejnost se neptá, ptáš se teďko ty, já ti říkám, přijď jako zastupitel za mnou na úřad a teď ti říkám Akademie 3. věku, setkávání se seniory, tady v kulturním domě, teď budeme mít i sezení v domě s pečovatelskou službou před Vánoci se seniory. Přispíváme, když je nějaká akce, tak přispíváme i mateřským školám nebo základní umělecké škole. Když máme sezení tady se seniory, přispíváme i komisi pro občanské záležitosti. Takže vozíme je po stromečkách, aby viděli rozsvícené Vánoce, jezdíme s nimi po městě. Je toho spoustu, ale já to tam mám takhle vypsaný a je to jedna takováhle setínka té práce, takže ti to neřeknu všechno z hlavy. Pan Bydlík? Děkuji za slovo. Já bych jenom chtěl říct, že pravidelně v Holíšovském zpravodaji Helena Marková za komisi pro občanské záležitosti vždy sděluje, co se dělá pro seniory. Myslím, že Simča by mohla říct, protože sama je členkou, jestli se nemýlím, komise pro občanské záležitosti, takže není nic jednoduššího, než když se v rámci vaší strany zeptáte a dozvíte se to úplně jednoduše. A myslím si, že těch věcí je opravdu hodně. Ještě mám jednu otázku. Jestli se uvažuje nebo plánuje se rozšíření domu s pečovatelskou službou, protože vím, že o ty byty je zájem, bohužel je jich málo a někteří seniori, kteří by tam rádi, tak se toho třeba ani nemusí dožít. Jestli se uvažuje, já vím, že jeden čas ještě za starostování Jardy Králíka, tak jsme tam plánovali přístavbu té DPSky, jestli se to nějak, jestli se o tom uvažuje, nebo jestli se to neřeší. Tak na to odpovím já. Samozřejmě řeší se to, ale, a je tam velké ale, my už máme připravenou studii na rozšíření domu s pečovatelskou službou o 41 bytů. Mohl si se všimnout, že i zahrádky, které u domu s pečovatelskou službou jsou už pouze pronajímány omezeně. Bylo to na rok, teď to děláme na 2 roky. Pořád si tam držíme to místo na tu studii, která je připravená. Ale, a teď je na to velké ale, on je velký zájem, ale pak, když lidem zavoláš, že se uvolnil byt, tak ty lidi najednou nechtějí, protože nám funguje tak výborně pečovatelská služba. A musím říct, že teď po novém převzetí Touškova, to tady Simona musí sama potvrdit, že tak výbornou pečovatelskou službu máme, že nemusí ten občan být v domě s pečovatelskou službou, ale děvčata chodí po celém Holíšově. A ta služba není jiná, jestli přijdou do paneláku anebo do domu s pečovatelskou službou. Jediný rozdíl v domě s pečovatelskou službou je ten, že se tam udělá společná aktivita pro ty obyvatele toho domu s pečovatelskou službou. Ale není zakázáno, aby kterýkoliv jiný senior z Holíšova přišel na takové různé aktivity. Ať do kulturního domu nebo do domu s pečovatelskou službou. Je pravda, že kdyby to nebyl dům s pečovatelskou službou, ale byl by to domov pro seniory, kde by byla 24hodinová sociální péče, tak bych tomu rozuměla, že ten člověk tam chce být. Ale na to my nemáme vůbec podmínky, lidi, abychom mohli udělat domov pro seniory. Proto stále mluvíme jenom o domu s pečovatelskou službou
Ale když někomu řekneme, že máme volný byt tam nebo tam, ježiš, tak já ještě nechci, a tak to já ještě počkám. Oni ty děvčata za mnou chodí domů, tak já to ještě nechci, já se nechci stěhovat. Takže ano, máme připravený ne projekt, ale studii rozšíření domu s pečovatelskou službou o 41 bytových jednotek. Díky. Já jenom doplním, že máme to štěstí, že tady máme v sídlišti domy vesměs bezbariérový s výtahem, takže ty lidi jsou pořád ve svém bytě a holky z pečovatelské služby je tam navštěvují, což je super. A nepotřebujeme tolik ty další byty. A jenom ještě doplním, že vlastně my čekáme, kdyby náhodou vyšla nějaká dotace, protože 41 bytových jednotek postavit z vlastního rozpočtu je nad cíli města Holíšova. Takže čekáme, pokud by vyšla dotace, bude projektová dokumentace a půjdeme do dotace. Ale bez dotace tohleto opravdu stavět nemůžeme. Děkuji. Ještě někdo do diskuze? Není tomu tak? Takže dávám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje za A. Rozpočet města Holíšova na rok 2025 podle předloženého návrhu jako schodkový s příjmy ve výši 163 596 625 korun, výdaji ve výši 230 948 820 korun a financování ve výši 67 352 195 korun. Příloha číslo 4. Závazným ukazatelem jsou stanoveny paragrafy za B. Poskytnutí neinvestičních transferů příspěvkovým organizacím zřízeným městem Holíšovem. Za prvé, mateřské škole Holíšov ve výši 7 492 000 korun, z toho účelově na projekt Akce s rodiči ve výši 40 000 korun, pomůcky pro logopedický kroužek ve výši 10 000 korun, předplavecký kurz pro předškolní děti ve výši 172 000 korun. Za druhé, základní škole Holíšov příspěvková organizace ve výši 41 504 000 korun, z toho účelově na projekt Kultura, Den otevřených dveří pro prvňáčky a opomínkové předměty pro 9. ročník, pronájem sálu, zvukaře a školní soutěže ve výši 65 000 korun, na projekt Vánoční den ve výši 13 500 korun, na projekt Sport, meziškolní soutěže Vánoční šplh a laťka ve výši 60 000 korun, a na odměny za soutěže ve výši 7 500 korun. Na projekt bruslení školní družiny příspěvek na dopravu pro děti ve výši 75 000 korun. Na projekt Akce žákovského parlamentu, strašidelná škola, Mikuláš, valentýnská diskotéka a jiné ve výši 24 500 korun. Na projekt Zdravověda, zážitkový kurz 3. a 8. ročníků, nácvik základů poskytování první pomoci ve výši 30 000 korun. Na projekt mini-olympiáda anglického jazyka, pěvecké a recitační soutěže ve výši 5 000 korun, na projekt mobilní dopravné hřiště ve výši 19 000 korun, na projekt preventivní programy pro žáky, práce se školní třídou, dobrodružství, dospívání a jiné ve výši 34 000 korun, na projekt Akce školní družiny ve výši 10 000 korun. Za třetí, základní umělecké škole Holíšov příspěvková organizace ve výši 2 664 000 korun a za čtvrté městskému kulturnímu středisku Holíšov příspěvková organizace ve výši 6 581 000 korun. Za C. Poskytnutí investičního transferu příspěvkové organizaci zřízené městem mateřské škole Holíšov ve výši 225 000 korun na pořízení hliníkové pergoly. Za D. Poskytnutí investičního transferu příspěvkové organizaci zřízené městem základní škole Holíšov příspěvková organizaci ve výši 130 000 korun na nákup uklidového stroje. Za E. Poskytnutí neinvestičního transferu DSO Svazek Domažlicko členský příspěvek ve výši maximálně 100 000 korun. Za F. Poskytnutí neinvestičního transferu DSO Mikroregion Radbuza členský příspěvek ve výši maximálně 250 000 korun. A za G. Poskytnutí neinvestičního transferu Plzeňskému kraji dotace na dopravní obslužnost ve výši 229 040 korun. Kdo je pro? Osm pro. Kdo je proti? Nikdo? Držel se? Šefl poslední. Navržené usnesení bylo schváleno.
Dalším bodem je bod číslo 9. Je to střednědobý výhled rozpočtu města Holíšova na období 2026 až 2027. Opět vám ho přednesu já, když ho najdu. Takže máme tam v návrhu na rozpočet na roky 2026. Takže to máme. Na rok 2026 máme příjmy celkem 137 milionů 500 a výdaje 155 milionů korun. Máme to hlavně kapitálové výdaje budou na sportoviště a modulární nástavbu mateřské školy. A v roce 2027 tam máme příjmy 136 milionů 500 a ve výdajích 117 milionů a tam máme na opravu místních komunikací. To jsou ty hlavní věci, které bychom tady v těch letech chtěli udělat. Tak. Má někdo něco do diskuse? Někdo? Není tomu tak, takže dávám hlasovat o předložení střednědobého výhledu rozpočtu. Takže zastupitelstvo města Holíšova schvaluje střednědobý výhled rozpočtu města Holíšova na období 2026 až 2027, zpracovaný v souladu se zákonem číslo 250/2000 Sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů v platném znění podle předloženého návrhu. Kdo je pro? Všichni 10, děkuji, navržené usnesení bylo schváleno. Další bod je bod číslo 10 a je to návrh zadání změny číslo 4 územního plánu města Holíšova. Tento bod vám přednese vedoucí stavebního odboru Městského úřadu Holíšov Zdeněk Jiřička. Já bych chtěl všechny pozdravit a předkládám tady k zastupitelstvu návrh zadání změny číslo 4 územního plánu města Holíšova. Tato změna byla poměrně významně ovlivněna legislativními změnami v oblasti stavebního práva. Bylo to teda stavební zákon 283 z roku 2021, ten už k dnešnímu dni má 7 novel a samozřejmě týkal se i SSŘ, o kterým jste jistě všichni slyšeli, a ta situace je neustále teda tristní, bych řekl. Pak vstoupily v platnost nová vyhláška o požadavcích na výstavbu, to je vyhláška 146 z roku 2024 a vyhláška 157 o územně analytických podkladech a územně plánovací dokumentaci. Obě tyto vyhlášky byly schváleny až v druhé polovině června letošního roku. Takže celá ta změna územního plánu se připravovala v této ne úplně komfortní legislativní situaci. A dalším takovým, řekl bych, problémem bylo, že do té změny jsme chtěli zařadit i změny týkající se teda koridoru nebo obchvatu města, komunikací 1/26 a změny, které se týkaly modernizace tratě železniční v Plzeň do Mažlice. Tyto podklady taky jsme dostali v podstatě, je to zhruba měsíc, takže to je tam všechno zakomponováno. Jinak k těm jednotlivým změnám asi to nemá smysl číst, dostali jste všichni podkladech, je to tam poměrně podrobně popsáno a jedná se teda o změny, které se týkají ploch s rozděleným způsobem využití. To jsou ty plochy, které jsou teda vyčleněné nebo vyznačené na té mapce, kterou tamhle vidíte. A jedná se tam o změnu teda funkce v těchto plochách. Pak jsou součástí této změny i změny regulačních prvků v tom územním plánu. To jsou změny, které se týkají zastavitelnosti některých ploch, hlavně teda ploch pro výstavbu rodinných domů a pro výstavbu rekreačních chat. Takže jestli je to takhle by stačilo, tak já bych spíš asi požádal, jestli máte nějaké dotazy, na které jsem samozřejmě schopný odpovědět. Takže děkuji panu Jiřičkovi a teď je prostor pro dotazy, tak otevírám diskusi. Pan Lerch.
Dobrý večer. Já popravdě řečeno úplně nerozumím tady tomu návrhu pod bodem 1.6, že vypustit z přípustného využití ploch rekreace, zahrady a zahrádkové osady vypustit ojedinělou výstavbu rodinných domů. Protože já si dost dobře pamatuju, že ještě, když byl vedoucím odboru výstavby pan Kubica, kdy se řešily rodinné domy tam v té lokalitě, jak bydlí Eva, na Višňovce, na Višňovce, takže pan Kubica nám tady vysvětloval, že pokud je tam stanovená maximální nějaká ta hodnota zastavitelnosti, což tam stanovená je, tak prostě když se dostaneme na ten limit, tak už tam není možný žádný nový rodinný dům postavit. Takže teď mi to připadá, jako že tady děláme změnu pro změnu, jestliže už tam prostě jsme se dopracovali k tomu limitu nebo se k němu blížíme, takže jakmile se ho dosáhneme, tak bez jakékoliv další změny už tam stejně rodinné domy nebudou stavět. A zřejmě jediným účelem této změny je, aby se v těchto lokalitách nestavěly nové rodinné domy, tak jako jestli to není jenom, jak říkám, změna pro změnu, aby jsme něco změnili a v podstatě praktický dopad bude 0. Tak já na to odpovím samozřejmě. Má to dva aspekty. Jednak vyhláška 157 o územně analytických podkladech a územně plánovací dokumentaci v podstatě, řekl bych, zavádí novou definici těch ploch s různým způsobem využití. Nebo, abych to ještě upřesnil, jako náplň těchto ploch. To znamená, tam, kde jsou plochy rekreace, tak podle této nové vyhlášky nejsou přípustné stavby rodinných domů. To je jeden aspekt. Tam všude, kde ty rodinné domy šly stavět, a to byly ty poměrně velké parcely, a které byly přístupné vlastně s komunikací, byly napojené na inženýrské sítě snadno, bylo tam veřejné osvětlení. To jsme všechno konkrétně, když se bavíme o té lokalitě na Višňovce, to jsme udělali v minulé změně územního plánu. Jo, tam jsme ve všech těch pozemcích, kde bylo možné stavět rodinné domy, tak jsme tam ty rodinné domy připustili. A je to, říkám, součástí minulé změny územního plánu. Tadyhleta změna, která teda teďka znamená v podstatě, je o tom, že v podstatě v těch rekreačních lokalitách, kde máme tam dva typy, jsou to rekreace, kde se můžou stavit rekreační objekty velký, a pak jsou ty rekreace, které jsou charakteristické s těma zahrádkářskými osadama, tak tam by měl být stanoven limit jednak zastavěnosti, který máme dneska v územním plánu. Máme ho tam ale ve 3 kategoriích. Máme ho tam v kategorii minimální zastavěnost, optimální zastavěnost, maximální zastavěnost. To samozřejmě dělá velký problém, protože v okamžiku, kdy tam někdo chce stavět, všichni chtějí tu maximální zastavěnost, která je nějakým způsobem v územním plánu definovaná, ale samozřejmě přináší to řadu problémů, protože pak se dostává do situací, že se tam staví velké objekty a nejsou spokojení ani ti majitelé těch zahrádek, ani ty majitelé potom těch rodinných domů, kteří mají kolem sebe ty zahrádky. Ty dvě funkce prostě nejsou úplně, řekl bych, ideálně slučitelné. To znamená, i v té změně toho územního plánu, v tom návrhu teda je tam teďka, je to změna 1.7, vlastně, že by se teda měly prověřit jiné možné lokality, které by byly vhodné pro výstavbu rodinných domů, které by byly napojitelné na inženýrské sítě, což tady teda představujeme teďka tou změnou číslo, tuším, že to je 1.4, kde teda z nějaký té plochy, která byla určená pro sport a rekreaci, tak by bylo rozumné tam teda postavit i ty rodinné domy. Jinak, co se týče ještě těch zahrádek, jenom podotknu, protože jsem to teda neříkal ještě, ty zahrádkářské, nechci říct kolonie, ale ta rezerva pro ty zahrádky, kterou tady nějakým způsobem navrhujeme v tom územním plánu, vychází zejména z toho požadavku vyhovět těm lidem, kteří teda o ty zahrádky přijdou v souvislosti s modernizací tratě. Pro vaši informaci, tou modernizací bude dotčeno celkem 23 zahrádek a z toho 12 teda bude v podstatě zlikvidovaných, 11 bude dotčených nějakým způsobem tou výstavbou a z těch 11 se 9 bude moct vrátit v podstatě svým účelu užívání. My v současné době máme v té lokalitě pod terasama, tak tam máme rezervu zhruba 13 zahrádek,
o rozměrech 300 až 400 metrů čtverečních a v té změně, kterou tady mám pod bodem, nevím to úplně z hlavy, to bylo 1, 2 možná. Tam 1, 2 to je těch 13 parcel, a pak máme 1, 3, pak máme 1, 3, tam vychází zhruba 5 těch zahrádek, takže ta rezerva je v podstatě jakoby dostatečná i pro ty žadatele, kteří o to budou chtít nějakou náhradu. Jestli takhle stačí na vysvětlenou? Tak jako v obecné rovině určitě, ale teda pokud říkáte, že máme vyřešenou Višňovku, tak by mě zajímalo, kterých konkrétních jako lokalit ve městě se teďka to bude týkat tohleto opatření, pokud to přijmeme, že teda vypustíme z těch rekreací ty rodinný domy, tak kde, abych si to dovedl představit, jako kde teda to bude, kde se nebudou muset smět stavět rodinný domy, tady v Holíšově. Tak zejména to bude v těch nových lokalitách, pokud se nějaký vytvoří nový lokality na zahrádky, tak tam už to samozřejmě bude regulovaný. Jinak ty prostory, kde dneska ty zahrádky jsou, což je tadyhle ta ulice Borová a tam kolem, to jsou stabilizované plochy a tam ta výstavba je nějaká daná historicky, takže tam se v podstatě žádný velký změny dít nebudou. To znamená, ta výstavba těch rodinných domů potenciálně potom bude podléhat vlastně těm obecným pravidlům stavebního zákona. To je otázka dodržení zastavěnosti, otázka dodržení vsakování, protože podle zákona 50% plochy musí zůstat, aby bylo možno teda vsakovat po dešťové vody. A pak tam jsou teda stanoveny vlastně limity zastavěnosti těch pozemků pro ty konkrétní lokality. Většinou to v Holíšově bývá u těch rekreačních oblastí 10%, tam se asi moc toho měnit nebude. A co se týká lokalit pro výstavbu rodinných domů, tak tam se ta zastavěnost potom zvyšovala asi na 30%, zhruba 20 až 30% podle toho, o kterou lokalitu se jedná. Ale v těch stabilizovaných plochách tam moc jako změn nebude. No. Tak ještě někdo na diskuze? Nikdo se nechce zeptat? Takže dávám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova souhlasí s předloženým návrhem změny číslo 4 územního plánu města Holíšova. V souladu s paragrafy 87 až 90 zákona číslo 283/2021 sbírky stavební zákon v platném znění ukládá pořizovateli vedoucímu stavebního odboru Městského úřadu Holíšov inženýru Zdenku Jiřičkovi, aby zajistil jeho zveřejnění na úřední desce Městského úřadu Holíšov, projednání s dotčenými orgány a opravený návrh na základě výsledků projednání předložil ke konečnému schválení zastupitelstvu města Holíšova. Návrh změny číslo 4 územního plánu města Holíšova obsahuje následující změny. Změna číslo 1.1 obsahuje úpravu koridoru a vymezení plochy dopravní infrastruktury související s upravenou trasou silničního obchvatu 1/26 a jeho napojením na komunikace v ulicích Politických vězňů a Daimlerova v Holíšově. Změna číslo 1.2 obsahuje pozemky ve vlastnictví města Holíšova, ploše D, plochy dopravní infrastruktury silniční, parcelní číslo 1132/2, 1132/13, 1127/73, 1127/74 v katastrálním území Holíšov a v ploše B malé I plochy bydlení v rodinných domech, parcelní číslo 1127/7, 1127/75 v katastrálním území Holíšov. Změnit na plochy smíšené, obytné, všeobecné. Změna číslo 1.3 obsahuje část pozemku parcelní číslo 1471/3 v katastrálním území Holíšov, který je ve vlastnictví města Holíšova. V ploše L plochy lesní změnit na plochy rekreace v zahrádkářských osadách. Změna číslo 1.4 obsahuje pozemky parcelní číslo 1233/2, 1233/1 a 1246/142 v katastrálním území Holíšov, které jsou ve vlastnictví města Holíšova, vedené v územním plánu města Holíšova jako O(s). Plochy občanského vybavení pro sport a rekreaci změnit na plochy smíšené, obytné, všeobecné. Změna číslo 1.5 obsahuje jižní část areálu bývalého SVA se stávajícím funkčním využitím VS, plochy smíšené výrobní, změnit na plochy smíšené, obytné, městské. Změna číslo 1.6 obsahuje z přípustného využití ploch R malé z, plochy rekreace,
zahrady a zahrádkářské osady vypustit ojedinělou výstavbu rodinných domů a stanovit pouze jednu hodnotu IVP, intenzity využití pozemku, a to jako zastavěnost maximální. Stanovit minimální velikost parcel, na kterých lze stavět rekreační objekty, ale i maximální velikost hlavní stavby. Změna číslo 1.7 obsahuje prověřit reálné možnosti zastavitelnosti stávajících a vymezit nové rozvojové plochy pro bytovou výstavbu, stanovit minimální velikost parcel, na kterých lze stavět rodinné domy a maximální zastavěnost IVP. Změna číslo 1.8 obsahuje stanovit lokality vyznačující se způsobem zástavby v místě obvyklý vzhledem k charakteru území a parcelaci, kde lze uplatnit možnost, že umístění stavby nemusí nutně respektovat požadovanou minimální vzdálenost 2 metry od hranice se sousedním pozemkem. Změna číslo 1.9 obsahuje aktualizace hranice zastavěného území obce podle skutečného stavu. Změna číslo 1.10 obsahuje uvedení územního plánu do souladu se zákonem číslo 283/2021 sbírky, stavební zákon v platném znění a vyhláškou číslo 157/2024 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a jednotném standardu. Změna číslo 2.1 obsahuje na základě aktualizace číslo 3 zásad územního rozvoje Plzeňského kraje zrušit stávající severní a jižní větve koridoru pro obchvat silnice 1/26 a vymezit prvky RUSS regionálního územního systému ekologické stability jako VPO veřejně prospěšné opatření, které se týká nefunkční části RBC 1061 regionálního biocentra. Změna číslo 3.1 obsahuje pozemky parcelní číslo 1725 a 633/6 v katastrálním území Holíšov v lokalitě Napile, v ulici Madame Michelin, ploše B, malé v, plochy bydlení v obytných domech venkovské změnit na plochy bydlení všeobecné. Změna číslo 3.2 obsahuje horní část pozemku parcelního čísla 612/2 v katastrálním území Holíšov, svah nad řekou v lokalitě Napile, v ploše SN, plochy smíšené nezastavěného území změnit na plochy rekreace všeobecné. Změna číslo 3.3 obsahuje pozemek parcelní číslo 575/58 v katastrálním území Holíšov ve vlastnictví navrhovatele v ploše SN, plochy smíšené nezastavěného území změnit na plochy výroby a skladování všeobecné. Změna číslo 3.4 obsahuje pozemky parcelní číslo 1608 a 575/60 v katastrálním území Holíšov v ploše SN, plochy smíšené nezastavěného území změnit na plochy výroby a skladování všeobecné. Změna číslo 4.1 obsahuje pozemky parcelní číslo 140/13 a 138/9 v katastrálním území Dolní Kamenice u Holíšova v ploše R malé z, plochy rekreace, zahrady a zahrádkové osady změnit na plochy bydlení venkovské. Změna číslo 4.2 obsahuje pozemky parcelní číslo 678/130, 678/101, 678/134, 678/52, 678/135 v katastrálním území Holíšov v ploše Z, plochy zemědělské změnit na plochy výroby a skladování všeobecné. A změna číslo 5.1 obsahuje aktualizace trasy a záborů souvisejících s přeložkami pozemních komunikací, vyvolané upřesněným řešením stavby, modernizace železniční trati Plzeň hranice SRN. Kdo je pro? Všichni 10. Děkuji, navržené usnesení bylo schváleno. Bod číslo 11. Koupě pozemků parcelní číslo 993, 1018, 1020/7 a 1082 v katastrálním území Holíšov, Beranová Dědová. Tento bod vám přednese referent oddělení majetku a investic, pan Špiler. Tak, ještě jednou dobrý večer. Tak jedná se o pozemky následující. 993 lesní pozemek o výměře 3954 metrů, 1018 ostatní plocha sportoviště a rekreační plocha o výměře 3543 metrů,
1020/7 ostatní plocha, sportoviště a rekreační plocha o výměře 164 metrů čtverečních a 1082 ostatní plocha, sportoviště a rekreační plocha o výměře 5215 metrů čtverečních, vše v katastrálním území Holíšov. Celková výměra činí 12 876 metrů čtverečních. Vlastníkem pozemku, respektive prodávajícími, je paní Beranová Christa, nebudu číst iniciály, to bude v usnesení, a dědová Jiřina, kteří mají ten spoluvlastnický podíl ideální na neoddělenou půlku, a kupujícím je město Holíšov, náměstí 5. května 32. Zájmové pozemky se nachází v katastrálním území Holíšov, lokalita bývalého tankodromu v Holíšově. Důvod a účel koupě: plánovaná koncepční výstavba rekreačně sportovního areálu v lokalitě bývalého tankodromu v Holíšově a hlavně zásadní je scelení pozemku na jednoho vlastníka, protože jestli jste to vlastně viděli v podkladech, tam jsou vlastně ty 3 růžovo-fialové, nebo co to je za barvu pozemky, a okolní pozemky jsou již města, takže to chceme vlastně vykoupit, aby se tam koncepčně něco dalo udělat. Navržená kupní cena je 250 Kč za metr čtverečních, celková kupní cena činí 3 219 000 Kč. Oprávněné náklady spojené s koupí pozemku a sepsáním kupní smlouvy bude hradit strana kupující. Finanční prostředky na koupi předmětných pozemků byly schváleny v rozpočtu města Holíšov v letošním roce, to znamená v roce 2024. Projednáno v radě města Holíšova bylo 31. října 2024 a usnesením číslo 356/2024 koupě pozemku doporučena za tu navrženou cenu 250 Kč za metr čtverečních. Takže to jsou veškeré informace o této koupi, který chceme tady město vykoupit, a vlastně, jestli se dohodneme, že to koupíme, tak to bude v usnesení samozřejmě zdůvodněno, nebudu to tady číst dopředu. Děkuji panu Špilerovi a otevírám k tomuto bodu diskuzi. Nikdo se nehlásí, takže dávám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje koupi pozemků parcelní číslo 993 o výměře 3954 metrů čtverečních, parcelní číslo 1018 o výměře 3543 metrů čtverečních, parcelní číslo 1020/7 o výměře 164 metrů čtverečních a parcelní číslo 1082 o výměře 5215 metrů čtverečních, vše v katastrálním území Holíšov. Celková výměra činí 12 876 metrů čtverečních od paní Christy Beranové, bytem Holíšov, část Dolní Kamenice 55, spoluvlastnický podíl činí ideální neoddělenou 1/2, a paní Jiřiny Dědové, bytem Plzeň Sokolovská 1135/145, spoluvlastnický podíl činí ideální neoddělenou polovinu za cenu 250 Kč za 1 metr čtvereční. Celková kupní cena činí 3 219 000 Kč. Oprávněné náklady spojené s koupí pozemků a sepsáním kupní smlouvy bude hradit strana kupující. Zájmové pozemky se nacházejí v lokalitě bývalého tankodromu v Holíšově. Důvod koupě pozemku je plánovaná koncepční výstavba rekreačně sportovního areálu v lokalitě bývalého tankodromu v Holíšově a scelování pozemku na jednoho vlastníka. Kdo je pro? Všichni 10, děkuji. Navržené usnesení bylo schváleno. Bod číslo 12 je plán schůzí Rady města Holíšova a zasedání zastupitelstva města Holíšova na první polovinu roku 2025. Tento bod vám přednese paní tajemnice. Dobrý večer taky. Plán schůzí Rady města Holíšova a zasedání zastupitelstva města Holíšova projednala Rada na své schůzi dne 25. listopadu a jednotlivé termíny schválila. Zároveň doporučila zastupitelstvu vzít je na vědomí. Termíny tady nebudu číst, jsou součástí usnesení. Děkuji. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Nikdo se nehlásí, takže dávám hlasovat o usnesení v tomto změní. Zastupitelstvo města Holíšova bere na vědomí za A. Plán schůzí Rady města Holíšova na první polovinu roku 2025.
Schůze Rady města Holíšova by se měly konat ve dnech 6. a 21. 2025, 3. a 17. 2. 2025, 3., 17. a 31. 3. 2025, 14. a 28. 4. 2025, 12. a 26. 5. 2025, 9. a 23. 6. 2025. Za B. Plán zasedání zastupitelstva města Holíšova na první polovinu roku 2025. Zasedání zastupitelstva města Holíšova by se měla konat ve dnech 17.2., 28.4. a 16.6. 2025. Kdo je pro? Všichni 10. Navržené usnesení bylo schváleno. Máme tu poslední bod, a to je bod číslo 13, diskuze. Takže kdo se hlásí do diskuze? Pan Šefl. Děkuji za slovo. Vzhledem k tomu, že teda už jsme v posledním bodu, nebo předposledním bodu v diskuzi, chtěl bych popřát všem občanům města Holíšova krásné a poklidné vánoční svátky a všechno nejlepší, hlavně zdraví do nového roku. Děkuji. Ještě někdo do diskuze? Nikdo se nehlásí, takže já bych chtěla poděkovat všem zastupitelům, zastupitelkám, zapisovatelkám za příjemný rok spolupráce. Chtěla bych vám popřát krásné Vánoce, hodně zdraví, příjemný advent a chtěla bych vás pozvat na další zasedání zastupitelstva, který se bude konat tady v přísálí Městského kulturního střediska dne 17.2.2025. Ještě bych chtěla pozvat všechny přítomné na ohňostroj silvestrovský, který se koná 1.1.2025, jako již tradičně v 17 hodin bude na straně. Dneska volal pan Kincel a prý se máme na co těšit. Takže děkuji všem. Ještě bych chtěla, máte tady od nás zastupitelé všichni malý drobný dáreček. Je to jenom taková drobnost z chráněné dílny, tak jenom tak jako na potěšení. Pomohli jsme trošičku těm, kteří si nemůžou moc vydělávat. Takže to je ode mě všechno. Jestli ještě někdo chcete něco dodat, není tomu tak. Takže děkuji moc, mějte se krásně a hezký večer. Dobrou noc.